Deniso, ano. Ty jsi po prvním fightu v kleci, ano. Ten si teda úspěšně jako dotáhnul do konce a jsi před dalším, na afterparty se bude ještě něco dít, nebo? Na afterparty se nebude ještě dít nic, ale nestačil jsem si to rozdělat, takže zaskočili jste mě svým rozhovorem. Jsi pomalejší, no, malinko. Ale nebude to mít nějakou souvislost s tím, jak jsi v té kleci trošku zabruslil? Byla tam dneska taková vsuvka trošku? Byla tam trošku vsuvka, no, taková. Šel jsem nesmyslně do přestřelky. Aha. Ponořil jsem se pod hákem a druhý hák jsem schytal. Jo, ten si pamatuju, že jsem schytal, tak jsem se na něj nalepil radši. Jenom jsem si ho jakože, jenom jsem prostě chytal stabilitu, tak jsem si ho na chvilku podržel. No a tak ten, dá se říct, jak mi řekl jeden známý, že mě to nastartovalo ta bomba, tak můžu říct, že opravdu to tak jako bylo docela, že mě fakt jako ta bomba dodala jakoby větší chuť, jakoby tu motor mi dala prostě to, agresi. To bys tady možná, jako já nevím, jsem. Zase by tě Karáčo teďka nezačal bombit vždycky předtím, než... Jo. Ale i když teďka jsi ale takovej domestikovaný, jako. No, poprvé tak... si nastupoval třeba s upraveným vousem. Mm. Ano, to je pravda. Necháš tak to jako... teďka? O, ne, hele, ne. Teď a teď měla následovat okamžitě, no a podporuje mě brněnský barbershop, nebo něco takového. No, tak ten mě podporuje. Nepodporuje? Ne, ale tak chodím. Tak to vystříhneme potom. Chodím tam rád, ale vous teď zhodím jenom bradu, nechám pouze knír a to bude bojový knír, který si nechám až do zápasu dalšího, který mě čeká v Rusku 20. prosince, na který se teď během pár dní začnu připravovat. Takže teďka tam žádný velký odpočinek nebude, viď? No, žádný velký odpočinek nebude a tak doufám, že potom 20. prosinci si užiju trošku Vánoce a budu mít, tam počítám, že budu mít pár měsíců, nebo aspoň dva měsíce chci mít potom klid. Jaký byl? Byl silnej? Darko byl takovej silovej, čekal jsem teda, že mě na té zemi jakoby udrží, ale ladím prostě... Moje doména je prostě teďko mladit, prostě vstávání ze země, nedostat se na tu zem a držet to ve stand-upu, což se mě povedlo, když mě na tu zem dostal. A... Hele, byl to držák, čověče, on tam sežral strašlivý koleno. Ty kokos, no to koleno nebylo trefený. Nebylo hele, trefený. No já nevím, no. No, tak, tak napůl myslím možná, no. A jestli jsem to trefil, tak jsem to trefil svalem a ne přímo kostí, takže. Tak proto asi, no, já jsem... Bylo to hodně zbrklý ode mě, vůbec jsem si to, ne to, špatně jsem si držel zdál, no, prostě. Prostě byla tam zase spousta chyb. Byla tam spousta chyb, ano, přesně tak. Kámo, ale až si začneš myslet, že děláš všechno dobře, tak se přestaneš posouvat, takže tohleto přesně tak, v podstatě ne? Jako je správný náhled na to, že samozřejmě si schrábnul výhru, ale je důležitý hlavně to analyzovat a mrknout tam na ty momenty, které nebyly přesně. Takový, jaký měly být přesně, a to tě zase posune dál. Ano. Chceš někomu poděkovat? Chtěl bych poděkovat svým trenérům, svým sparring partnerům, svým fanouškům, kteří za mnou stojí, své rodině, lidem, kteří prostě za mnou stojí, lidi, kteří mě pomáhají finančně, moc si jich vážím a moc jim za to děkuji a hlavním dvou sponzorům Pro Fighters a Actin.cz. Takže Deniso. Díky moc. Já ti držím palce, děkuju, ať to vyjde i v Rusku, ať se podaří vyhrát i tam a ať se nezraníš. No a pak si klidně můžeš užít ty Vánoce. Ať se daří. Děkuji pěkně. Rádo se stalo.